Tak tahle máma se s tím nepáře. 45letá Američanka se dozvěděla, že jeho synovi někdo ve škole krade pití, a tak se mu rozhodla pomstit. Do sportovní láhve namíchala speciální koktejl, který obsahoval citronovou šťávu, ocet, sůl a jontový nápoj. Pak řekla svýmu synovi, aby se ho dal napít tomu šikanátorovi, co mu ve škole krade pití. Šikanátor se z láhve napil během hodiny tělocviku a chvilku na to začal pociťovat nevolnost a bolest z hlavy. Bolesti byly tak velký, že musel být šikanátor převezen do nemocnice a nechali se ho tam na sledování. Do případu se pak ložila texaská policie, která matku odhalila, zatkla a šoupla do vězení, kde čelí obvinění z ublížení na zdraví. Takže i když namíchaný koktejl nebyl toxický, tak mámě teď hrozí vězení za to, že chtěla touhle nešťastnou cestou pomoct šikanovanému synovi. Co si o to myslíte?